Všechno od včel popění, člověk ten blatouku plotu si kouká jenom po sluníčku. Tam zlétl včelí roj, pavouci síť dopletají, nebe dávě jak sklopaný dendráček v modrém ráji. Vidíte svoje hvězdy rozvinou, kouská rozjílý hlas, to jen rok změní tvář, chce zás. Ahoj, Zdeněko, jak se těšíš na léto ve světě lidí? Nemůžu se dočkat, všechno se mi tu zdá tak báječné.